Tam nechej ty větve, to je maskování. Aspoň máš osvěžené nohy. Víš, že kopři by pěkně. A jo. Na internet, jo, protože tam dává, takže si to stejně té hlavě všechny těch. Vila, ať pracuje sekera tesa. Vila, ať pracuje sekera tesa. Vítejte na slavnosti za pánu Paty. Pojď, Peťo. Konečně se ti to splnilo, tyvo. Tady gratuluju. Tady máš od nás něco speciálního. Jo, tak to je úplně bomba. Mini páni, mini páška. Dadu jeho do dalšího kola, když ho nechce. Se na ně hezky usmíješ, tak... Jeho putovního na další kolo. Já bych vám chtěl poděkovat za účast na tomto víkendu. Budu se těšit na další závody, které se budou konat, ať už u nás, nebo v dalších moravských klubech. Kdo má další závod? Lipová. Lipová, tak Lipováci, tak pojedeme do Lipové. Jo!